Uránia uvádí. Uránia uvádí. Kokot a piča. Šroubík. Babička. Co to maluješ? Moc rád kouřím cíka. To by mě snad nenapadlo. Šroubíku, o umění toho moc nevíš. Takovému Picassovi zcela nerozumím. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Rád, když věci vypadají tak, jak... Ty tam skapni! Jak mají vypadat. Ne! Hned vylez, je to břečké! Když houba je... Sám, A to se vyplatí. nedáš mi jednu? Všechny houby už jsem O kurva! snědl.